pojďme na bednu. Připomínám, že zůstaňte na ní, než vám řekneme, no. Třetí místo Silver a Dance Explosion. A teď opět obrovská bitva mezi dvěma choreografiemi. Come on Baby a Krádež muzeu rozhodli pouhé 2 body, což je strašně málo. A dopadlo to takto. Druhé místo Krádež muzeu. A první místo TS Active Come on Baby. Zatímco se budou předávat ceny, tak jenom poprosím, aby si dozadu nastoupila kategorie disco na 12,5 nebo choreografie. Summer Dance, Blue Dance, Let's Dance, Milujeme horory, Apokalypsa, We Will Rock You, Zajetí hradního doteku, Blue Ladies a Red Highway. Připomínám kategorii disco na 12,5, aby si nastoupili dozadu a teď. Počkejte, ještě lídičky, tak, doufám, že všichni máte, nikam nechoďte, úsměv na paní fotografku, usmějeme se. Nemusíte se bát, že by na vás nevyšla medaile.